Vítáme vás u dalšího dílu Nerybízu, kde si povídáme o komiksech z Rebirthu, který nevyšly v českém vydání, alespoň zatím. A dneska tu máme haldíčku co? Máme tady vlastně Red Hood and the Outlaws. A já budu v té roli toho člověka... Zvídavého čtenáře, co nemá načteno. Zvídavý čtenář, který nemá načteno, tazatel. A já se hned zeptám, Red Hood, kdo to je, co to je, proč to je, kde se vzal? Tak vlastně Red Hood... Originálně mám pocit, že tam to i v tom komiksu zmiňujou, byl prostě z gangu, který ovládal i Joker. A teď právě novej Red Hood je Jason Todd, což je ex-Robin od Batmana, který uznává spíš takovou jakoby brutálnější sílu, že si myslí, že některý záporáci by byli nejlepší mrtví. Samozřejmě Batmanovi se to nelíbilo, tak se jich cesty rozdělily. No a teď on si vlastně dal podobu toho Red Hooda na sebe, aby mohl proniknout spíš do víc kriminálních organizací a mohl to jako třeba zevnitř jakoby rozkládat. Takový jako Punisher lehkej, decentní? Nebo ne? Dá se říct. Je takový, že sice boje s tím, jestli zabít, nezabít, přece jenom Batman je nad ním a Batman toho se všichni bojí, když nic neumí. Ale tak jako... A nikomu takhle... nikdy nic neudělal, přesně, ale všichni se ho bojí. No dobře, tak mi řekni, tak nějak na stín lehce děj, o čem to je. Takže začíná to vlastně v tom, že hlavní hrdina, teda budeme mu říkat Red Hood, tak on vzpomíná teda na to, jak potkal Batmana, jak mu ukradl prostě kolo od Batmobilu a tak, jak se prvně seznámili a jak vlastně se z něj stal teď ten Red Hood. No a pak se tam začíná objevovat takový BDSM klan, teda vypadají tak, oni mají takový ty BDSM jako kukly s tím rozepínacím jako zipem. A je to vlastně organizace, kterou vede takový Black Mask, což zní dost tak jako BDSM. A ten právě říká, že udělá něco velkého, že chce revitalizovat Gotham a chce ho zbavit Jokera a podobně všechny vyzabět a udělat to jinak jako líp to město pod svojí jako nadvládou. No a tak Red Hood se snaží dostat k němu a zevnitř ho nějak jakoby rozložit. Asi takhle. Je to takový hodně akční, taková gangsterka, dá se říct. Mm-hmm. A ten Batman se tam nějak objevuje, neobjevuje? Batman je tam kupodivu, já Batmana nemám moc rád, ale tady mi nevadil. Kupodivu takže mi... se tam objevuje. Byl tam párkrát. Jo, občas asi jako v obseši tam je. Že tam je buď ve flashbacku, nebo že si, protože oni spolu jako spolupracují. On je jako dobrý, akorát chce zabíjet ty padouchy. Uh-huh. Tak si občas prohodí pár keců s tím Batmanem. Kupodivu Batman je tady fakt dobře napsaný, že není takovej furt za každou cenu vážný, pořád prosazovat věci, ale působí lidsky, jako člověk, což jsem u něj třeba u Kinga nezažijete. Jasný, jo. A nějak to navazuje třeba na ty série, jak na chvíli regulární s Batmanem? Myslím, samozřejmě v rámci Rybízu. Na ty moc ne. Na toho Tom Kinga teda, já jsem čet první book, jenom od toho Kinga, prostě nějaký ty sešity, a tam právě to moc nenavazuje, ale Scott Lobdell, který píše právě tohodle rybízáckého, tak psal i z New 52 Red Hood and the Outlaws. Aha. A to jsem já nečet, ale neměl jsem s tím problém. Vyznal jsem se skvěle, tohle vlastně úplně novej story arc, dá se říct, takovej jako jiný. Že tam ta Artemis, pak je tam ještě Bizarro, což je klon zmutovaný Supermana. A to jsou jakoby jeho nějaký parťáci, jakoby ty Outlaws jsou jeho teda přesně, parťáci. Tyhle dva s ním jako... Oni jeho jsou tam... jediný parťáci. Jo. Ty dva. Plus na feetu občas Batman. A když tam je tam teda ten Bizarro, což je teda jakoby Superman, že jo, má stejný schopnosti, mám pocit. Ale je lobotomizovaný takovej. Tak jako nestačí mu lusknout prsty, aby teda zničil všechny záporáky, co... Je to tam jakoby ošéfovaný takhle, jako, že by to pro ně bylo strašně jednoduchý? On je blbej. Takže on si neuvědomuje, co má za sílu. On totiž, jak je ještě zdegenerovaný, tak třeba neumí tak lítat, protože nedokáže to jako ovládnout. Jo? On je prostě má sílu, ale musí tak se nějak jako víc koncentrovat. Takže jestli jako prostě nemá tu sílu pod kontrolou. Jasně, je silnej, ale přece on je o něco slabší než Superman. Ale je to celý tím, že on je jaký zmutovaný, je blbej, takže on si neuvědomuje, prostě ho nenapadne nějak s tou sílou pracovat. Prostě neví, co v sobě má. Jasný. A furt jako říká, já nejsem Superman a tak a mluví hrozně divně, tak ale je vtipnej. Není Superman, když není Superman. Není. Je to taková ta čínská jako náhražka, když prodávají v těch supermarketech prakticky. A ta holka, jak jsi zmínil, to je co zač? Artemis je taková jako brutálnější Wonder Woman. Oni tam ze srandy jako porovnávají tu Artemis, protože ona má podobný jakoby background, pořád taky má takovou sekeru a podobně, taková podobná prostě jako Amazonka, ta Wonder Woman, ale je prostě taková, nadává silná, nesere se s tím, je to takový ten jako silnější, jako prostě Red Hood je hláškující, Bizarro je takovej debílek a Artemis je taková ta, co to drží pod kontrolou. Jo. A hláško je moc?
Máš moc? Jako, super, jako Spider-Man třeba? Vůbec. On to spíš, že to umí... Říkáš, že je hláškující. Hláškuje, ale jo. Jakoby ne... Ne jako Spider-Man. Ne jako jo, Spider-Man. Jo, jo. On hláškuje tak, že, ti, že, si, že to přijde, že ve správnou chvíli řekne něco, co ty si řekneš, jo, on má pravdu, ty vole, vždyť je to debilní. Mm-hmm. Jo? A dělá si srandu i z těch věcí, jeho monology jsou vtipný, trefný, dobře popisuje prostě ten děj. A líbilo se mi to. Třeba jako říká, že prostě tam byl v koncertní hale, bojoval s ninjama, ale neumí, ale prostě se nevyzná v hračkářství a takovýhle věci. Jo. To prostě fajn. To je ty prsa jsou Artemis? Nebo to je někdy, ne, to je jiná ženská, je jiná o který ženská. Se tam moc nemluví. Jo. No a když bych třeba byl úplně teda, což jsem, nepolíbený, tak i, jak... i tou postavou, i tím Red Hoodem a těma Outlaws, tak můžu si to přečíst, Já Red Hooda se s ním setkal jenom v jednom komiksu s Batmanem, nic jsem o tom nevěděl přečet a vůbec ani, na, ani v jednom sešitu jsem neřekl, aha, tak tady mi něco chybí, vůbec. Mm-hmm. Scott Lobdell, i když psal minulýho Red Hooda, tak tady dává novej cast těch postav, samozřejmě zůstává prostě Red Hood a dělá takový prostě friendly, no, pro nováčky friendly jako komiks. A je to všechno to nějak... vysvětluje. Jo. Má to už venku nějak 3 buky, zatím to pořád běží a je to taková prostě akčňárna. Pokud, já si myslím, že pokud máte rádi jako Punishera, tak tohle se dá k tomu přirovnat, ale není to tak brutální. Jasně. Samozřejmě je to pořád mainstream, i když tam vybouchnou hlavy. To je to jako pořád pro děti. Dá se říct. A tak v sovětské se seké ruce, tak tady se můžou bouchat hlavy. Jo, prostě není to jako ten novej Venom, kde tam jako někoho ukousnou a krev není nikde. Ta tady tak je. Chceš ještě něco dodat k tomu? Tebe už nic nezajímá. Jo, už to zajímá, já už jsem... Tak prostě pokud hledáte akční... Nemám načteno, ale mám, jak to říct, představený. Už seš přehlcený informacema. Tak pokud hledáte něco akčního, co odsejpá, je to i vtipný, nebere se to vážně, a tak takovou oddechovku, tak tohle určitě zkuste. Nepotřebujete mít načteno. A mě to docela dost bavilo. Dávám tomu, odporučám. Odporučám to. Krásný.